Ahoj, lásko. Kotičku chce, żeby ty chce z kotičku. Tak dáme kotičku. Mojinko, cicinko, vy. No, mojinko, cicinko. Mojinko, hodná cicinko, vy. No, je hodná. Pusu. Co to děláš? Taší pusinku. Jo. No, cicinka. Maňka, vy. Mojinko, pusinka malá, vy. A dáš si pusinku, hakisku. Dáš si pusinku. Vy pusinku. Jo.